Takže jak jsem říkal, že bude poslední závody v Praze, tak jsem skutečně rozmyslel, že jsem do Brna. 3 týdny před mistrovstvím světa. Nevím, jestli to byl dobrý nápad, ale každopádně takový hold prostě jsem. Musím do všeho jít naplno. A když už, tak už ne, co říká. Tak uvidíme. Mezi profíkama zkusíme udržet co nejlepší hodnocení. Jako tady si nečapu, to je jako jasný. Ale aspoň pro mě nějaký osobní rekordy třeba nebo tak. Uvidíme, je tady 150 krát, ale když ti dělám, budu rád. Jeden z dalších závodníků, který patří do 105-kové kategorie, Lukáš Žipunc. Čerstvý 45. dlouholetý silový atlet, který pořádá oblíkání pomalu všichni. Mediální partnerem je Master Fitness a SPC Gym, což je Fit Centrum Ondry Zajory. Dámy a pánové, další stupitkář Lukáš Žikun. Připraví se Honza Mojnikovský a Přemysl Roza. Kamion, vole. Traktor za sebou. Ale když jsem si půjčil boty a byly, vole, oči, palce větší. Má strhnutý na palci, vole, celý palec je spola kůži. Paráda, jsem zvědavý, jak to s ním dám zbytek. Lukáš je 130, pojď. Je to tam! Uvidíme, jestli Lukáš zvládne ještě jednu, doufám, že ano. Lukáši, pojďme na to! Výborně, technicky provedeno. Nohy vedle sebe v jedné lajně a propnuté obě ruce. Mezinárodní rozhodce Pavel Kuka je velice striktní a... Tak to bylo. Výkon Lukáše Žikunda a ten spravil 3 opakování, nebo malo, kolik jich bylo? 3. Čerstvý 45. Asi tu úplně nedorazí, jak se to ulomí. Tak Lukáši, pojď. Sami vidíte, že to není žádná legrace. Do 4 to máš ve svoje. Lukáši, menší kroky, menší, to je ono. Určitě by ty nemohli použít mou boje. Lukáši, pojď. Celý uměmen!
proč upouzené, protože tady závodí momentálně šest, jinak sedm chlapců ze zahraničí. Ještě jednou, 420 kg guma převrácená a 650 kg. Lukáši, pojď. Lukáši Žikmun, pojď, zkus to. Duhas, pojď. Pomenášel si to? Jako další Honza Vodíkovský a Jarda Švejda. Bez použení jasné hra, rovnou nahoru. Uvidíme se takhle. Lukáš zvládne 125. Zvládne! A začíná se brněnské publikum opět probouze diváci. Jdeme na 145. Je tam. Lukáš Šico 155. A co 175? Lukáši, pojď. Ještě máš nějaký čas? Pojď to zkusit! Uvidíš, že pokud to zvládneš, tak brněnské publikum tě odvděčí brutálním aplauzem! Pojď nahoru, pojď nahoru! Pomůže vás. Dámy a pánové, 13. místo na otevřeném mistrovství České republiky tady v Brně. Lukáš Žikmund! Like I built, walk like I built.